V rámci dnešního vysílání Dobrého rána na Dvojce jsme vás už jednou pozvali na skvělé kouzelnické představení Nekonečno snů. A to společně s Michalem Nesvedou. 2 kelímky a papírový sáček. Já vás poprosím, jestli byste tento sáček podržela, nebo možná nejdřív vezmeme jeden z těch kelímků, dáme ho do toho sáčku a kdybyste ho teď podržela, zavřeme klidně, podržte. Ten druhý kelímek já teď zmačkám a takhle zmačkaný, jestli byste prosím zvedla ten sáček víc nahoru, ho teď vyměním s tím druhým. Cože? Prosím, podívejte se, podívejte se, co máte vevnitř v sáčku. Počkej. Ne. Soňo, ty jsi s tím domluvená. Proč mi to neřekla? Co to je tady? Jak jako domluvená? Před vysíláním. I kdybych byla domluvená, tak jak to jako udělám? Vy jste nebyli domluveni. Neudělala jsi to na schvál. Klidně mu to řekněte, že jsme byli domluveni. Ale kdybychom byli, tak jak to jako udělám? Však to držela nahoře celou dobu. Co je tam? Tam nic není. Nic tam není. Tam není díra. Nic tam není. Prázdný to je. Tak, no, opět asi nezjistíme, jak jste to udělal, ale co nám... Možná ale ani nechceme vědět. Nechceme.